Planeta Země před 10 000 lety. Po 2,5 milionu let žili naši prehistoričtí předkové v jeskyních a trávili čas otloukáním kamenů o sebe. Pak se rázem vše změnilo a lidé po celé planetě začali stavět obrovité monumenty. Ale jak a proč k tomu došlo? Je to největší záhada lidské historie, ne však pro všechny. Před mnoha tisíci lety, když ještě naši praprapředkové žili jako primitivní jeskyní lidé, navštívili naši planetu mimozemšťané. Tito návštěvníci pak sebou odvezli nejen návod na stavbu takovýchto monumentů, ale pravděpodobně i technologii, díky které vznikly. Zní to šíleně. Mohli však vetřelci z vesmíru stát u zrodu celé civilizace a podílet se na vzniku některých nejznámějších staveb na Zemi? Nejpodivnější příběhy o UFO všech dob. Postavili mimozemšťané pyramidy? Po celé planetě jsou rozesety obrovité kamenné monumenty. Téměř všichni lidé se domnívají, že je před mnoha tisíci lety postavili naši předkové. Mohli bychom se však všichni mýlit? V učebnicích historie stojí, že pyramidy, Stonehenge a další podobné stavby jsou výsledkem lidského rozumu a označují počátek naší civilizace. Existuje však pár nevyřešených otázek, například, proč se vyrojily tak náhle a jakoby odnikud. Tato záhada trápí mnoho lidí, včetně zarytých ufologů, jako je David Hatcher Childers. Jednu z největších záhad minulosti a celé naší rasy představuje fakt, že minimálně nějakých 100 000 let tu lidé žili určitým způsobem a pak najednou vylezli ze svých jeskyní a začali stavět všechny ty obrovské monumenty. Otázkou zůstává nejen to, jak je dokázali postavit, ale hlavně, proč to vůbec dělali. Vědci se to léta snažili vysvětlit různými způsoby. Podle některých to souvisí se zemědělstvím. Zemědělství. Díky zemědělství jsme najednou byli schopni uživit celou armádu dělníků. Podle jiných to má co dočinění se zrodem náboženství. Náboženství. Dávné civilizace si zoufale potřebovali usmířit své bohy. Teď se však vynořila další hypotéza. Mimozemšťané. Určitá skupina lidí tvrdí, že většinu těchto monumentů vybudovali kdysi dávno s pomocí své pokročilé technologie mimozemšťané, kteří navštívili tuto planetu. Jedním z nich je i Jason Martell. Žije v Kalifornii a vede seznamovací agenturu. Ve svém volném čase se však zabývá největší archeologickou hádankou všech dob a podle svých slov našel řešení. Lidé, pokud by jich na to byli 100 000, mohli sice fyzicky zvládnout, navršit ty obrovitánské kamenné bloky na sebe a postavit z nich tohle, ale návod, jak to udělat, určitě dodal někdo jiný. Muselo tu dojít k jistému zásahu zvenčí a proto jsem se obrátil k teorii o pradávných astronautech. Odněkud sem zavítali dávno věcí astronauti a ovlivnili lidskou společnost. Jason a ostatní zastánci této teorie tvrdí, že s pomocí své hypotézy dokáží vysvětlit některé z těch největších záhad halících pradávné monumenty. Tak třeba Stonehenge. Jak dokázali Britové v době bronzové přesunout tyhle 5-tunové kameny do vzdálenosti více jak 270 kilometrů? A nebo ten známý 1000-tunový kamenný blok v Baalbeku v Libanonu váží víc než 3 Boeingy 747 dohromady, jak s ním dokázali lidé pohnout? A vůbec největší záhadu představují pyramidy v Gize. Ta největší byla postavena ze 2,5 milionu kamenných bloků, a to za pouhých 20 let. Navíc je orientována přímo k severnímu pólu, odchylka činí méně než desetinu stupně. Podle vědců je řešení prosté. Staří Egypťané byli zkrátka neobyčejně chytří a výkonní, pracovali extrémně rychle a během několika málo desítek let položili základ celého turistického průmyslu. Jason Martell se však s takovýmto vysvětlením nespokojil.
Mnohé z těchto pradávných památek vykazují známky takové dokonalosti, jaké podle nás tehdejší lidé nemohli dosáhnout. Neovládli pokročilou matematiku a geometrii, díky nimž dnes stavíme my. Jak se tedy našim předkům podařilo vybudovat místa jako Stonehenge? Jak se jim podařilo nasměrovat pyramidu v Gíze téměř přesně na sever? Co si o tom myslí učení egyptologové, nevidí v tom žádnou velkou záhadu. Archeologové podle nich v blízkosti pyramid vykopali už dostatek důkazů, hovořících v jejich prospěch. Celkovou představu už máme poměrně jasnou. Našli jsme chatrče, kde bydleli dělníci i hrobky architektů. U několika nedokončených pyramid jsme objevili rampy, po nichž byly kamenné bloky vytahovány nahoru. Takže i když neznáme detaily celého procesu, které už se pravděpodobně nikdo nikdy nedozví, umíme si udělat celkem přesný obrázek toho, jak to tehdy probíhalo. Největší problém pro zastánce teorie o pradávných mimozemských astronautech představuje fakt, že se jich na to nemůžeme osobně zeptat. Nebo snad ano? Lisa Royal-Holtová tvrdí, že ví, že ty monumenty postavili mimozemšťané. Jako intergalaktické médium je v přímém spirituálním kontaktu s mimozemskou bytostí jménem Saša. Saša samozřejmě žije miliardy kilometrů daleko, ale signál je naštěstí dokonale jasný. Máte slovo, Liso. Výborně, vítám vás tady, já jsem Saša. Je nám potěšením, že tu s vámi dnes můžeme být a velmi nás těší také váš zájem v této věci. Naše úmysly, pokud jde o vzájemný kontakt s pozemšťany, jsou naprosto mírumilovné, láskyplné a radostné. Díky, Liso, tedy Sašo. Jak to ale bylo s těmi pyramidami? Kdo je postavil? Kdysi dávno moji předkové navštívili Zemi. Hledali jsme další místo vhodné pro kolonizaci. Monumenty postavili oni, většinou pro vědecké účely. Dobře, brzy se k rozhovoru s mimozemšťany vrátíme, abychom si z první ruky vyslechli něco víc o jejich experimentech. Ještě předtím však navštívíme autora teorie o dávných astronautech, muže, kterého svorně zatracují vědci i archeologové. Klasická archeologie nesnáší záhady, má odpověď na všechno. Jednoduše něco prohlásí a celý svět tomu musí věřit. Nejpodivnější příběhy o UFO všech dob. V roce 1968 dosáhl Erich von Däniken, švýcarský hotelový manažer, celosvětové proslulosti, když publikoval kontroverzní teorii o tom, že v dávné minulosti navštívili naši planetu mimozemští astronauti. Taková myšlenka se tu neobjevila poprvé. Z tématu mimozemských bytostí, přicházejících na Zemi, už celá léta čerpali autoři science fiction. Denikenova teorie se však v něčem zásadně lišila. Podle něj se to opravdu stalo. Jeho knihy Vzpomínky na budoucnost se po celém světě prodalo více jak 60 milionů výtisků a z jejího autora se brzy stala mezinárodní hvězda. Zdálo se, že Däniken vytvořil zcela novou verzi lidské historie, posunul ji do kosmického věku. Před mnoha tisíci lety, když ještě naši předkové žili v době kamenné, přiletěli na Zem mimozemšťané. Podle Denikena postavili starodávné monumenty právě tihle návštěvníci z vesmíru. Svou kariéru v oblasti řešení dávných záhad nastartoval, jak sám říká, v 60. letech. Zatímco ostatní brali drogy a pořád proti něčemu protestovali, on začal hlouběji přemýšlet o starodávných stavbách, především o velké, neboli Cheopsově pyramidě. Tato hrobka faraona Cheopse se stává z více jak 2,5 milionu kamenných bloků, z nichž ty největší dosahují hmotnosti téměř 80 tun. Kameny sem byly dopraveny z lomů vzdálených stovky kilometrů, a to celých 1000 let před vynálezem kola. Pro Ericha Denikena tato skutečnost představovala obrovskou záhadu. Nehloubal nad tím, proč nám mimozemšťané neukázali kolo, zajímalo ho něco docela jiného.
Je to největší stavba na Zemi, vytvořená lidmi. Dosahuje výšky kolem 140 metrů a její hmotnost přesahuje 30 milionů tun. Je jí tedy pořádný kus. Alespoň těm lidem nebo architektům, kteří sotva opustili dobu kamennou, tak musela připadat. Studované egyptology přivádějí Denikenovi teorie dovaru. Mám pocit, že Deniken nemá lidskou rasu nějak zvlášť v lásce. Uráží lidi, když tvrdí, že sotva opustili dobu kamennou. Doba kamenná opravdu skončila pěkných pár století před tím, než byly postaveny pyramidy. To je názor začátečníka. Pokud jde o mě, považuji Denikena za sebestředného člověka, který by pro slávu udělal cokoliv, odmítám označit jeho výroky za vědeckou práci. Deniken si nehledě na názory učenců pevně stál za svým. Nikdy jsem se nebál zesměšňování ani toho, jak moc odlišné moje názory jsou, připadalo mi to úžasné. Mají právo svobodně se vyjádřit. Já jsem však alespoň přečetl většinu archeologických prací, zatímco oni nemají nejmenší tušení, co stojí v mých knihách. Podle něj není možné řezat žulu jinak než laserem. Je však dokázáno, že stačí obyčejná měděná sekera a pouštní písek jako brusný materiál a během týdne nebo tak nějak se prořežete opravdu velkým kusem žuly. Jak tvrdí učenci, ke stavbě pyramid nepotřebovali Egypťané ani laser, ani ufony, kteří by jim pomáhali stěhovat velké kameny. Vystačili si se svými velkými svaly. Způsob přepravy velkých kamenů nepředstavuje žádnou záhadu. Egyptologové už kdysi zorganizovali pokusy s velkým množstvím lidí a obrovskými balvany, které ti lidé normálně za sebou táhli. Některé z těch kamenů pocházejí z Asuánu, například strop královy komnaty. Asuán je však odsud vzdálený 1000 kilometrů, takže to vůbec nebylo tak snadné. V jedné egyptské hrobce se dokonce nachází rytina znázorňující stěhování obrovské sochy pouze s využitím síly svalů. Tady to je. Na téhle rytině znázorňující stavbu pyramidy nevidíme žádné mimozemšťany. Leda by na sebe lstivě vzali podobu starých Egypťanů. Možná proto se o ní Deniken v žádné ze svých knih nezmiňuje. Nechápu, proč lidi prostě nedokážou přijmout fakt, že tyhle věci postavili obyčejní muži a ženy, kteří v téhle zemi tenkrát žili. Logika tohoto tvrzení je přece nevyvratitelná. V Denikenově teorii o pyramidách jsou i další povážlivé trhliny. Například místo, kde tvrdí, že po odchodu mimozemšťanů pokračovali lidé ještě nějaký čas se stavbou pyramid stejným způsobem jako jejich návštěvníci. Jak to ale bez nich dokázali? To je další záhada. Vůbec si není jistý. Hrobky faraonů jsou prý možná také jen pokusem o napodobení mimozemské pokročilé technologie v oblasti kryogeniky, pomocí níž lze udržovat mrtvé ve stavu, který umožňuje jejich následné oživení. Denikena tenkrát označili za blázna a dodnes si to o něm mnozí myslí. Ani archeologové však nemají vše 100% podložené. Jednu otázku se jim doposud nepodařilo uspokojivě zodpovědět. Podle vědců byla velká pyramida postavena za pouhých 20 let a protože se stává z více jak 2,5 milionu kamenných bloků, znamenalo by to vytěžit, dopravit a usadit na místo jeden blok každé půl druhé minuty nepřetržitě celý den 365 dní v roce po celých 20 let. Musím připustit, že detaily celé stavby zůstávají poněkud nejasné. 2,5 milionu bloků za tak krátkou dobu, každý průměrně chytrý člověk o tom nutně musí pochybovat. Poté, co ohromil celý svět svou teorií o pyramidách, vydal se Deniken na cesty, aby po celém světě hledal další známky dávné přítomnosti mimozemšťanů na Zemi. Určitě za sebou zanechali nějaké stopy, jen je problém určit, o jaké stopy přesně jde, co máme vlastně hledat. A víte co? Nakonec našel takovéto stopy úplně všude. Například o této 5000 let staré africké nástěnné malbě tvrdí, že jde o vyobrazení astronauta, dokonce ve skafandru, a na tomhle kameni jsou prý lidé používající teleskopy. V této majské hrobce v Mexiku zase objevil něco, co později ve své knize popsal jako rytinu připomínající mimozemšťana ve své kosmické lodi. Naklání se nad kontrolkami s nasazeným dýchacím přístrojem a dole jsou vidět plameny šlehající ze spod rakety, úplně jako start raketoplánu na Cape Canaveral.
A pak, když v Jižní Americe prolétal nad slavnými obrazci na pláni Nazca v Peru, došlo mu, že jeho teorie prostě musí být pravdivá. Dávné vzory se táhnou pouští kilometry a kilometry a dohromady tvoří podivné obrazce. Zvláštní je, že jsou tyto obrazce rozeznatelné pouze z velké výšky. Letěl jsem tam vůbec poprvé a silně to na mě zapůsobilo. Pak jsme vystoupali do větší výšky a já spatřil něco, co vypadalo jako přistávací dráhy. Bylo to tak fascinující a neuvěřitelné a hlavně tak nečekané v těchto místech. A pak mě najednou napadlo, proč to vlastně zdejší lidé vytvořili a proč právě tady. Podle archeologů jde o zavlažovací kanály nebo náboženské symboly, ale Deniken tvrdí, že může poskytnout mnohem uspokojivější vysvětlení, zahrnující, ano, uhodli jste, mimozemšťany. Kolem země kroužila mateřská loď, z ní se oddělilo menší plavidlo a přistálo na zemi, aby zde jeho posádka pátrala po nějakém speciálním nerostu nebo něčem takovém. Jakmile získali, co chtěli, opět odletěli pryč. První linie, jak říká, vznikly náhodou. Zanechali je po sobě kosmické lodě mimozemšťanů během přistávání a startu. Pak přišli domorodci a uviděli stopy po přistání, vyznačené odhozenými kamínky a pískem. Začali je napodobovat, protože si mysleli, že ty původní vytvořil nějaký záhadný bůh. Podle Denikena byli místní lidé mimozemskými návštěvníky natolik ohromeni, že je začali považovat za bohy a rozhodli se napodobovat jimi vytvořené čáry. Ve svém důsledku měla prý návštěva mimozemšťanů na tyto lidi stejný dopad jako příchod civilizovaných bělochů na domorodé kmeny, žijící životem doby kamenné. Zaostalé kmeny z Nové Gvineji považovali první bělochy za bohy, kteří k ním sestoupili z nebe na stříbrných ptácích. Modlili se k ním ještě dlouho po jejich odchodu. Dokonce postavili i modely letadel a přistávací dráhy v naději, že tím přilákají stříbrné ptáky zpět. Tenhle záměr nevyšel ani ubohým Peruáncům. Mimozemšťané se nevrátili. Místo nich přišli Španělé. Erich von Däniken je přesvědčen, že k takové záměně mimozemšťanů za bohy docházelo u primitivních lidí po celé zemi. Toto zjištění na něj mělo dramatický vliv. Z oddaného katolíka se stal odpadlíkem. Jak to změnilo můj život? Především se změnila moje víra. Nyní se modlím k něčemu, co zcela nedokážu pochopit, ale jsem si jist, že to existuje. Jakmile k tomu jednou dojdete, třeba přes vesmír, změní to váš pohled na všechno, včetně náboženství a toho, co považujete za správné. Už nemůžu dál žít svázaný nějakým kultem a psychologií. Erich von Däniken přišel se zcela novým pojetím vývoje lidské rasy. Návštěvníci z vesmíru prý nejen vybudovali většinu pradávných monumentů, ale také se stali inspirací pro všechna významná náboženství. To je velmi odvážné tvrzení, má však dvě slabiny. Za prvé, všichni vědci ho odmítají a za druhé, předložené důkazy pokulhávají. Tak třeba výše zmiňovaný mimozemský astronaut z Majské hrobky, kde Däniken vidí kontrolky a šlehající plameny, vědci vidí dobře známé majské symboly. Tohle například není část rakety, ale tvář majského boha země. A tyhle rytiny z Jižní Ameriky, které podle Denikena zobrazují naše prapředky hledící do dalekohledu, jde o podvrh. Televize BBC ve svém dokumentu dokázala, že jsou dílem tohoto mazaného farmáře. To však nemělo žádný vliv na Denikenovu rychle rostoucí slávu. Jeho 29 knih bylo přeloženo do 32 jazyků a prodalo se jich neuvěřitelných 63 milionů výtisků. Brian Appleyard je přední britský spisovatel, zkoumá důvody, proč jsou lidé tolik fascinováni vším, co se týká UFO. Denikenův úspěch přičítá rostoucí nedůvěře lidí ve vědecká tvrzení, díky čemuž vzniká plodná půda pro různé konspirační teorie. Kvůli tomu, co se dělo v 60. a 70. letech a během studené války, začali být lidé paranoidní a došli k přesvědčení, že jim jejich vlády lžou a něco před nimi skrývají, že svět není takový, jak se jim snaží namluvit. Veřejnost byla zralá na nějaký dobrý příběh. Základna Denikenových obdivovatelů se zdá být nevyčerpatelná. Na svých knihách už vydělal tolik peněz, že si mohl dovolit nedávno otevřít vlastní tematický park, kde jsou oslavovány jeho neortodoxní teorie. Najdeme zde i rekonstrukce několika pradávných monumentů.
Můžete tu vidět úžasné věci, třeba poušť Nazca v Peru nebo Stonehenge. Jde vlastně o laserovou show. Během této mimořádné laserové show si návštěvník může prohlédnout velkolepý monument ve Stonehenge. Nabízí tu i prohlídky s průvodcem, jenž má za úkol poskytnout vám odpovědi na otázky, které vám dlouho nedali spát. Existoval opravdu mýtický kontinent Mu? Jaké tajemství skrývají záhadné podmořské stavby u japonského ostrova Yanaguni? Denikenův úspěch inspiroval celou další generaci autorů, včetně spisovatele, hlásícího se k hnutí New Age, Davida Hatchera Childrese. Lidé věří Denikenovým teoriím, protože v minulosti stále existuje tolik neobjasněných záhad a nedokážeme vysvětlit, proč by lidé, myslím tím primitivní lidé, plýtvali svou energií a podstupovali obrovskou námahu, jen aby postavili všechny ty obrovité monumenty. Erich von Däniken sehrál v mém vývoji jednu z klíčových rolí. Prahnul jsem po každém střípku jeho informací, až jsem se na všechno začal dívat úplně novýma očima. Pokud jde o Denikenovy stoupence, je na nich, aby ostatní přesvědčili. To, jestli kdy existoval nějaký kontinent Mu, je vědcům ukradené. Jestli mají uvěřit tomu, že nás mimozemšťané kdysi navštívili, potřebují důkaz. K teorii, že pyramidy naučili stavět Egypťany mimozemšťané, řeknu jediné. Kde máte důkaz? Vezměte si naše velmi omezené zkušenosti s pobytem ve vesmíru, tedy výlet na měsíc, a podívejte se, kolik odpadu jsme jenom po téhle krátké cestě ve vesmíru zanechali. Myslíte si, že kdyby mimozemšťané opravdu do Egypta přiletěli a strávili tu nějaký čas učením lidí stavět pyramidy, našli bychom tu po nich alespoň něco, třeba kousek plastu? Zastánci této teorie tvrdí, že určité důkazy existují. Nakolik jsou přesvědčivé, to už je jiná. Návštěvníci prý po sobě zanechali jistou pokročilou technologii. Důkazem má být například tento 2000 let starý hliněný džbánek. Když ho v roce 1938 v Bagdádu objevili, měl uvnitř měděnou a železnou tyč, podobně jako dnešní baterie. Jsme zpět v Kalifornii, kde má pro nás Jason Martel vlastní originální příspěvek. To, na co se díváme, je v podstatě obyčejný hliněný džbánek vyrobený z hlíny, která se běžně v této oblasti vyskytuje. Uvnitř je jednoduchá měděná vložka a doprostřed jsem zastrčil železnou tyč. Tenkrát pravděpodobně používali gumovou nebo asfaltovou zátku. Jason džbánek naplní kyselým roztokem, v našem případě octem, a čeká, co se stane. Dobře, okamžik pravdy. Dostávám nějaké malé hodnoty. Vidíte tu ručičku? Překročila stupnici. Podívejte tady, vidíte to? Tady to ukazuje 4 volty. Měli bychom přehodnotit svůj názor na tehdejší lidi. Zasluhují si mnohem víc uznání. Očividně totiž dokážeme vyzkoušet jejich zařízení s pomocí moderní technologie a spustit ho. Tady to máme 4 volty. Tahle baterie dává 4 volty. Takže jak vidíte, dokázali vyrobit 4 volty. Co s tím dělali? Velmi pravděpodobně vyráběli elektřinu. Co si počali se 4 volty dávné civilizace, nikomu není jasné, ale k čemu by tenhle hliněný džbánek byl mimozemšťanům, kteří uměli prosvištět mezi hvězdným prostorem? Jestli malý hliněný džbánek, naplněný octem a s kouskem mědi, zastrčeným dovnitř a pár bublinek, které tímto způsobem vytvoříte, považujete za technologii hodnou kosmického věku, tak prosím. V tematickém parku Ericha von Denikena má tato bagdádská baterie své čestné místo, hned vedle kresby, která podle něj znázorňuje elektrickou žárovku. Egyptologové tvrdí, že jde o velmi známý symbol – hada v květině. Deniken je přesvědčen, že staří Egypťané používali elektřinu k osvětlení tmavých chodeb v pyramidách. Někdo musel odstranit všechny dráty. Skoro si myslím, že nám mimozemšťané mohli přivést něco užitečnějšího než jen obyčejnou elektrickou žárovku. Něco takového napadlo i tohoto muže. Podle něj využívali svou technologii k tomu, aby se mohli napojit na zdroj kosmické energie, která se soustředila ve všech dávných monumentech na Zemi.
No, nezní to šíleně? Nejpodivnější příběhy o UFO všech dob. Jedna z věcí, která lidský druh svým způsobem odlišuje od ostatních, je skutečnost, že žijeme ve velkých propracovaných společenstvích uprostřed velkých a složitých staveb. Nazýváme to civilizací. A to je důvod, proč spousta lidí nesnáší byť jen zmínku o tom, že by všechno tohle mohlo být zásluhou mimozemšťanů. Podstatou celé teorie je tvrzení, že úplně první velké stavby vybudovali kdysi dávno návštěvníci z vesmíru. Dejme tomu, ale obhájci této teorie nedokáží uspokojivě vysvětlit, proč by to vlastně mimozemšťané dělali. Chtěli se snad vytahovat? Tenhle muž si to nemyslí. Tady ho máme. Schovává se ve Stonehenge. Podle vědců byl Stonehenge postaven 3000 let před naším letopočtem. Tehdejší obyvatelé Británie sem prý dopravili tyhle 5-tunové kameny ze vzdálenosti 270 kilometrů, aby vzdali hold slunci. To zní dobře, ale ne uším Davida Hatchera Childrese. On pokládá Stonehenge za místo, kde mimozemšťané doplňovali palivo. S touto zajímavou teorií přišel poté, co objevil, cituji, záhadné energetické dráhy. Jak tvrdí, je celá země pokryta spletí těchto neviditelných drah. Pokud vám to zní poněkud nepravděpodobně, vězte, že to má alespoň důstojný název – světová energetická síť. Představme si tu síť jako pomyslný geometrický vzor, který pokrývá celou Zemi a spojuje její energie. Vlna slunečního světla se dotkne Země a obalí, takže vypadá jako klubíčko spletené z proudu energie, které tvoří tuhle síť. Určitě jste uhodli, že žádný vědec nesouhlasí s představou takovéto energetické sítě. Podle Childrese jsou na to bohužel příliš skeptičtí. Mimozemšťané však o ní dobře věděli a napíchli se na ní. Jak? Samozřejmě tak, že na hlavních průsečících těchto drah postavili ony dávné monumenty. Opravdu? S pomocí megalitických monumentů dokáží mimozemšťané načerpat energii z této energetické sítě. Jejich loď přiletí nad určité místo, například Stonehenge, a zatímco se nad ním volně vznáší, doplňuje zásoby energie. Proč jsou všechny tyto monumenty postaveny z velkých kusů kamene, Childers vysvětlit nedokáže. Možná bychom se však na tu energii mohli zkusit napojit i my. To samozřejmě nejde. Je na tobě, Davide, abys nám objasnil, proč. Je mi jasné, že mnoho lidí má problém představit si kolem planety energetickou síť. Pomozme si tedy touhle autodráhou. Autodráha tvoří určitý geometrický obrazec, v němž je všechno navzájem propojené. Po této síti jezdí autíčka. Když se však jakákoliv část celé autodráhy rozpojí nebo poláme, nebudou mít už autíčka žádnou energii a zastaví se. The cars won't have the energy anymore and they won't be able to run along the track. A protože z mnohých pradávných monumentů bohužel zbývají pouhé ruiny, znamená to, že je světová energetická síť porouchaná, takže z ní už nezískáme žádnou energii. Mimozemšťané však nevyužívali tyto stavby pouze pro čerpání energie. Velká část megalitických monumentů, včetně pyramida Stonehenge, sloužila mimozemšťanům jako antény. Takže to nebylo jen místo, kde se scházeli druidové, ale také si díky nim mohli dávní návštěvníci z vesmíru zavolat domů. Určitě pocházejí z jiné planety. Když mluvíme o volání domů, odkud asi tak tihle návštěvníci pocházeli? Znám jednoho muže, který by to mohl vědět. Seth Shostak. Je vedoucím projektu SETI, v překladu hledání mimozemské inteligence. V rámci něj už 20 let nepřetržitě sleduje oblohu a čeká, až zachytí nějaký radiový signál pocházející od mimozemské civilizace.
Jak se ukázalo, spousta vědců souhlasí s názorem, že život se na Zem pravděpodobně dostal od někud z vesmíru. Konec konců ve vesmíru jsou triliony a triliony dalších hvězd. Sečos tak zasvětil svůj život tomu, aby byl prvním, kdo to dokáže. Vesmír je obrovský a většina hvězd má svoje planety. Určitě existuje spousta dalších světů, které jsou pro život stejně vhodné jako Země. Otázkou je, zda život vznikl na některém z těchto míst. Jak ale v takovém prostoru najdeme naše mimozemšťany a jakým způsobem je hledat? Dosud jsme nic neobjevili. Jedna z možností je pátrat po radiových vlnách, které by k nám mohly přicházet z jiných světů. K tomuto účelu jsme vybudovali tyto obří věci. Ale do této chvíle se nepodařilo zachytit nic, co by připomínalo byť jen odraz signálu ze vzdálené galaxie. Proto nemůžeme zatím s jistotou říct, odkud mimozemšťané pocházejí. Máme, myslím, velkou šanci dokázat, že naše planeta není jediná, ani v naší sluneční soustavě, na níž existuje nějaká forma života. Určitě jednou zachytíme signál přicházející z jiného, vzdáleného světa. Věda nám sice nedokáže poskytnout odpověď na otázku, kde žijí mimozemšťané a odkud k nám přišli naši dávní návštěvníci. To však neznamená, že to nedokáže někdo jiný. Fanoušci UFO mají vytipovaná místa, která by mohla být jejich domovem. A tady jsou tři z nich, od toho nejméně pravděpodobného až po největšího favorita. Číslo 3 má psí hvězda Sirius. Divný název, divné místo. Je to naše nejbližší hvězda. Zmiňuje se o ní mnoho egyptských hieroglyfů a také se stala součástí nejednoho tajemného folklóru, jako třeba u tohoto afrického kmene. Jeden z jejich dávných mýtů vypráví o bozích s žabými tvářemi, kteří k ním přiletěli ve svých otáčejících se plavidlech právě ze Sýrie, aby je naučili tajné rituály. Jde snad o naše mimozemšťany? Pojďme k číslu 2. Jedná se o planetu X. Podle Jasona Martella pocházejí právě odtud. Staří Sumeřané z Iráku prý věřili v existenci 10. planety naší sluneční soustavy, kterou ovšem moderní věda doposud neobjevila. Právě na ní měli sídlit jejich bohové Anunnakiové. Bohové Anunnaki jsou bytosti z planety X, která je součástí naší sluneční soustavy a kterou astronomové za pomoci moderní vědy stále ještě hledají. Ta planeta určitě existuje a je docela možné, že na ní dnes žijí naši předkové. Přinášíme vám toto mimořádné rozhlasové a televizní vysílání, abychom vás seznámili s nejnovějšími informacemi o úžasném fenoménu. Úžasný nový objev. Našli 10. planetu. Pro planetu X to vypadalo nadějně, když v červenci roku 2005 astronomové ohlásili objev velkého objektu někde za Plutem. Nazvali ho planeta Xena. Později však zjistili, že je příliš malá a má příliš velkou koncentraci plynu na to, aby mohla být domovem bohů Anunnaki nebo jiných mimozemšťanů. Nejvíce zastánců má na své straně náš nejbližší soused planeta Mars. Je to zároveň planeta nejpodobnější té naší. Podle některých vědců se zde nachází voda a NASA Mars už léta podrobuje systematickému zkoumání. Doposud nenarazili na žádné známky něčí přítomnosti. Když však v roce 1976 pátrali po drobounkých bakteriích, objevili toto. Na tomto snímku planiny Kydonie jsou, jak tvrdí většina astronomů, pouze velké skály. Některým lidem však až podezřele připomínají toto. Znám jednoho chlapíka, který je považuje za něco velmi obyčejného. Tom van Flandern je astronom, odpadlík, který přišel se svou vlastní teorií o Marsu a odpadcích. Mars prý byl kdysi měsícem obíhajícím kolem planety, na níž žili jistí mimozemšťané. Ti však museli planetu opustit ve spěchu, když se schylovalo k její explozi. Za sebou zanechali hromady odpadu, včetně pyramid.
Vůbec nejzajímavější spekulace o původu artefaktů na Marsu tvrdí, že původní lidská rasa žila na jisté mateřské planetě, která už ovšem dávno explodovala na svém měsíci Marsu, budovali různé stavby, ale když vycítili blížící se zánik své civilizace, přesunuli se na nejbližší obyvatelnou planetu Zemi. Rádi bychom si tenhle i další objekty pyramidového tvaru z Marsu prohlédli na snímcích s větším rozlišením, abychom mohli posoudit, zda se opravdu jedná o pyramidy. Jsou na těchto obrázcích vážně marťanské pyramidy? Tobias Owen se jako vědecký pracovník NASA zúčastnil mise, během níž byly tyto snímky pořízeny. Přesto bych ho označila za nevěřícího Tomáše. Mým úkolem bylo zkoumat přicházející záběry povrchu Marsu z míst, o nich jsme se domnívali, že by mohly být bezpečné pro přistání kosmické lodi. Tohle jistá skupina lidí považovala za ukázku mimozemských staveb, které dokazují, že na Marsu je, nebo v minulosti byl, život. V zápětí NASA vše popřela, což bylo pro fanoušky UFO signálem, že určitě něco velkého skrývají. Podle nás by se NASA, Národní úřad pro letectví a kosmonautiku, mohl překládat jako naším úkolem je lhát a klamat. Po svém založení v roce 1959, nebo tak nějak, se lidé z NASA radili s těmi nejlepšími mozky a tím pro případ, že někdy narazí na mimozemšťany, doporučili postupovat s maximální opatrností. Veřejnost a náboženské instituce totiž podle nich ještě nejsou připraveny takovouto skutečnost přijmout. Lidé byli představou pyramid na Marsu dostatečně vyplašení, ale pravé pozdvižení nastalo, až když NASA uveřejnila další snímky planiny Kydonie. Blízko údajných pyramid bylo ještě něco dalšího, jakýsi kamenný útvar, který mnoha lidem vzdáleně něco připomínal. Něco, co si zastánci teorie o mimozemských návštěvnících už dávno s těmito bytostmi spojovali. Ano, jde o tu druhou slavnou egyptskou památku. Co je zajímavé, NASA nejdříve obraz tváře na Marsu pojmenovala jako hlavu, aby ji posléze označila za pouhou hru světla a stínu. Na tom obrázku prý není žádný obličej, jde jen o odraz světla z různých úhlů. Špatná odpověď. Tady je tvář a pyramidy na Marsu a tady Sfinga a pyramidy v Egyptě. Prostě tu musí existovat nějaká souvislost, spojení mezi Marsem a Zemí. Jenže vědci to považují za přírodní útvar. Něco podobného najdeme na mnoha místech po celé Zemi, například ten známý útvar v New Hampshire, nazvaný Stařec a hora. Lidé mají tendenci hledat svou podobu ve všem kolem sebe. Tohle je stejný případ, jen se náhodou nachází na Marsu. Podstata tohoto sdělení je jasná. Lidé jsou zkrátka tak natvrdlí, že vidí obličeje i tam, kde žádné nejsou. Půjdeme k psychologovi, aby nám to vysvětlil. Obličeje jsou pro lidi od raného dětství velmi důležité. Dokonce natolik, že rozpoznáváme tváře i v něčem, co je jen vzdáleně připomíná. Tenhle talíř s vejci například vypadá jako obličej. Máme tu obočí, dvě oči, nos a ústa. Když se podívám na první snímek tohoto útvaru na Marsu, vidím v tom zcela jasně obličej. Tady je oko, tady spodní část nosu a tady obrys tváře. Jedná se o snímek s malým rozlišením a nutno dodat, že mi připadá přesvědčivý. Ale když si prohlížím pozdější snímek s mnohem větším rozlišením, mám velký problém vidět na něm opět obličej. Mohla bych to za obličej považovat? Jistě. Zkusím vyhledat a rozeznat stejné rysy jako na prvním snímku. Ouha, na obrázku s větším rozlišením, kde je vše mnohem ostřejší a jednoznačnější, hledám obličej jen s obtížemi. It is not very ambiguous. It is much harder to perceive this as a face. Nyní máme k dispozici velmi ostré snímky povrchu Marsu, udělané expresní raketou, díky nimž rozeznáváme na jeho povrchu neuvěřitelné detaily. Nikdy jsme však nezahlédli nic, co by vypadalo jako uměle vytvořené. Takže na Marsu nejspíš není žádná sfinga ani pyramidy a pravděpodobně tam nenajdeme ani žádné známky života. Odkud tedy vlastně naši dávní návštěvníci přiletěli? Je na čase zeptat se někoho, kdo by to vědět mohl. Přímo jednoho z nich.
Jak Lisa Royal Holtová, kosmické médium, tvrdí, dokáže komunikovat s mimozemšťany. Spojuje se s nimi tak, že se sama uvede do hypnotického tranzu. Podle svých slov to dělá už celé roky. Začala jsem s tím až na vysoké škole, kde jsem se blíže seznámila s hypnózou a naučila se přivádět sama sebe do změněného stavu. Brzy jsem zjistila, že jsem velice intuitivní člověk a v tranzu někdy dostávám jakési zprávy. Jsem schopná zachytit je, porozumět jim a svými slovy je podat dál. Poslední dobou nejčastěji komunikuje s mimozemskou ženou jménem Saša, která přebírá kontrolu nad Lisiným mozkem a mluví k nám jejím hlasem. Jsem připravena na sezení. Uvedu se do meditativního stavu. Budete přeze mě mluvit se Sašou, která podle svých slov pochází z Plejád. Máte určitě na mysli Plejády nebo taky Kuřátka, hvězdokupu v souhvězdí Býka. Povězte nám, Sašo, tedy, jestli to nepokládáte za příliš osobní otázku, jak vypadají děvčata z Plejád? I v našem světě máme, jak to nazýváte, tělesné schránky, ovšem v poněkud odlišné dimenzi. Klidně bych mohla projít po ulici kolem vás a vy byste mě považovali za normálního člověka, jen byste měli pocit, že je na mě něco divného. Saša prý patří k národu intergalaktických zakladatelů velkých říší, kteří v dávných časech putovali vesmírem a zabírali planety, na nichž pak stavěli obrovské monumenty. Je ironií, že jednou z jejich prvních kolonií byl Mars. Některé z našich tamnějších základen jsme využívali jako kolonie. To, co jste dosud na Marsu objevili, je jen špičkou ledovce. Je tam toho mnohem, mnohem víc. Podle Saši zůstali její lidé na Marsu jen krátkou dobu. Brzy obrátili svou pozornost k Zemi. Moji předkové se o Zemi velmi zajímali a vydrželo jim to hodně dlouho. Je na čase zeptat se na to nejdůležitější, proč sem dávní astronauti vůbec přišli. Podle Saši jim šlo možná o víc než o stavění monumentů a zakládání civilizací. Mohli mít na svědomí stvoření lidské rasy? Nejpodivnější příběhy o UFO všech dob. Jestli nás mimozemští astronauti před několika tisíci lety opravdu navštívili a nad tím visí velký otazník, zůstává otázkou, co je k tomu vedlo. Co to je? Nevím. Lisa Holtová, nebo spíš její mimozemská kamarádka, má pro nás dokonale logické vysvětlení. Návštěvníci z vesmíru narazili na naše předky a začali si pohrávat s jejich DNA. Tomuto procesu říkali pozvednutí. Podle mých zdrojů probíhaly tyto genetické experimenty na Zemi tisíce let. Kdybychom vaše předky tenkrát s pomocí mimozemské genetiky poněkud nevylepšili, nedostali byste se ve svém vývoji ani náhodou tak daleko. Nebýt našeho malého zásahu, byli byste nejspíš ještě ve stejné vývojové fázi jako tenkrát. Lisa a Saša nejsou jediné, kdo věří této teorii. Přišli jsem před 300 000 lety a z člověka neandertalského, který se tu přirozeně vyvíjel, stvořili primitivní pracovní sílu našeho prapředka. Přiletěla jsem skupina mimozemšťanů, vzala si jednu jedinou buňku a v té buňce změnila kód DNA. Tu buňku pak vložili do dělohy nějaké ženy, která začas porodila dítě. To je ten náš chybějící článek. Jestli mají všichni tito lidé pravdu, pak jsme jako druh neprošli žádnou postupnou a zdlouhavou evolucí, ale zrodili jsme se v mimozemské obdobě laboratorní zkumavky. Děsné pomyšlení. Všechno mi to do sebe zapadá. Z psychologického hlediska to také vysvětluje jistý pocit opuštěnosti, který, zdá se, lidská rasa pociťuje. Ty bytosti sem přišly a podíleli se jako opravdoví rodiče u našeho stvoření, ale nedovolili, abychom si cokoliv o nich pamatovali.
Může vám to všechno znít jako pěkná slátanina, ale představa návštěvníků z vesmíru v roli božských stvořitelů je základním kamenem všech konspiračních teorií o mimozemšťanech a podle spisovatele Briana Appleyarda také naznačuje roli, jakou mimozemšťané hrají v dnešní společnosti. Představa, že nějaké bytosti kdysi přiletěly na Zem a vybavili nás takovouto technologií a rozumem a nasměrovali náš vývoj kupředu, by se měla stát naší inspirací do budoucna. Měli bychom se jí řídit, protože jedním z největších problémů moderního člověka je fakt, že se nemá čeho držet. To, co o nás vykládají vědci, že jsme bezvýznamní, je vlastně vedlejší. Důležitý je ten příběh, ten je naprosto zásadní pro vytváření představy, kterou o sobě máme. What people need to believe about themselves. Přestože by si spousta lidí přála, aby byl ten příběh o dávné návštěvě mimozemšťanů pravdivý, je dost pravděpodobné, že k ní nikdy nedošlo. Ale kdyby přece, pak by možná všechny ty velké monumenty, které tu po sobě zanechali, nebyly ukázkou obrovského nasazení a techniky, ale jen maličkým příkladem brilantního genetického inženýrství, jehož výsledkem jsme my.